Tak jo, zdravím vás lidi u dnešního videa a wow, jako dnešní video mě docela dost překvapilo z toho hlediska, že, nebo dnešní den mě překvapil z toho hlediska, že se semka na mine připojil nejspíš reálnej moon. Mám trošku pochybnosti, ale co mi tady říkají lidi na mineu, jako je Mortex, Ratata a Filip, tak prej tady to ověření, musíte být přihlášení přímo v té aplikaci, takže se musel přihlásit do Instagramu, YouTube a tak dále. A WTF, jako když to proklikám, tak prostě mi vyskočí jeho YouTubeový kanál. To je sakra insane. WTF, doslova reálnej moon na mineu. Jestli tohle není znak toho, abyste se semka připojili, tak už nevím, co více chcete. Protože WTF, jako já jsem z toho úplně mimo. Reálně moona moc nemusím, ale stále je to gigantický YouTuber obřích rozměrů. Jako wow. Takže se semka napojte, jestli chcete reálně si psát s moonem. Jinak budu rád za like, odběr a tak dále, protože určitě i Moon ho má. Tak jo, čau čau.